Hravá anatomie. Lekce anatomie jako nikdy předtím. Ilustrace od milánských designerů vám ukáží zcela jiný pohled na lidské tělo. Pomocí barevných rentgenových čoček pak prozkoumáte veškeré kosti, svaly a orgány. V knize naleznete mimo detailních ilustrací také zajímavá fakta i informace, které jste doposud netušili. Hravá anatomie. Objevte lidské tělo tak, jak ho ještě neznáte.